dnešní přednášku, která vlastně tak trošku navazuje na přednášku minulého týdne, kdy jsme tady začali tak více obecně mluvit o UX designu a dnes tady v tom tématu budeme pokračovat, ale přesuneme se už dle anotace, kterou jste si doufám všichni přečetli, do malinko konkrétnějších, praktičtějších aplikačních rovin. Jsem moc ráda, že tady můžu přivítat pana Marka Procházku z firmy Porta Design, který nám UX představí jako proces nebo činnost rozhodovací a proto možná zvolil také ten trošku odvážnější název, odkazující dílu klasické literatury, které je velmi vážné a náročné, ale je možné, že situace, které tady bude popisovat, tak určité rozhodovací procesy jako vážné lze také vnímat. Takže užijte si dnešní přednášku, vítám také hosty mimo studentské prostředí a doufám, že bude bohatá diskuze. Předávám slovo hostovi. Děkuju za uvedení. Ještě jednou, jmenuji se Marek Procházka, pocházím z grafického studia Porta Design a téma mojí přednášky je, jak už jste slyšeli, trošku odvážně nazvané a já se omlouvám všem, který se to případně dotklo, protože to, co se odehrává v samotném díle té klasické literatury, tak je samozřejmě mnohem jako dramatičtější a vážnější, než to, co já zažívám každý den při práci, protože to je jako proti tomu takový hraní na písečku, ve kterém vlastně o nic nejde, maximálně o nějaký peníze. Ale každopádně to všichni přežijou, ano, takže s tím není žádný problém. U toho tématu je jasný, že nebo u toho názvu vás možná napadne, že tady bude o rozhodování, o rozhodovací proces. Budeme si dneska vyprávět o kompromisech, o tom, jestli je občas potřeba něco obětovat nebo ne a důvody, proč to tak vlastně dělat. Ukážu vám to na dvou příkladech z vlastní praxe, kdy jsem prostě seděl před obrazovkou a neustále musel vyvažovat, rozhodovat se, jakýmu aspektu dám přednost u dvou projektů, a to u redesignu e-shopu Kosmas a u redesignu webové prezentace Fakulty architektury ČVUT. To téma rozhodování je možná věc, kterou jste, pokud jako trochu sledujete ten obor UX, tak není úplně obvyklé. Ano, je to téma, o kterém se vlastně prakticky nemluví, protože dneska se mluví o úplně jiných věcech. Většinou slycháte témata z virtuální reality, hlasem ovládaných rozhraní, o smart homes. Dneska UXko vlastně prochází úplně jako vším, na co se podíváte. Pak jsou tady jako procesní věci, jako design thinking, design sprint. Dneska už všichni vlastně inovujou, ideujou, iterujou a pak vlastně se jakoby ztrácí z toho trochu pojem toho, co je vlastně pak ta reálná práce. Takže omlouvám se těm, který i zklame to téma, že není dostatečně jako vznešený nebo dostatečně světový. Ale je to věc, kterou pokud se jednou do UX designu vrhnete, tak zjistíte, že vlastně neděláte od rána do večera nic jiného, než že se rozhodujete. Samozřejmě nejvíc se rozhodujete v momentě, kdy máte před sebou tu prázdnou obrazovku a musíte se s tím nějak poprat. A samozřejmě trochu méně, jako u těch úvodních fází a pak u té samotné realizace. Čili my se nejvíc budeme zabývat vlastně tou fází samotného designování. Tak, pojďme se podívat nejdřív na to, co je UX. Vy jste tady prý měli minulý týden přednášku, která vám to uvedla, což je skvělé, aspoň jako nepřicházím na pole neorané. I tak byste to určitě věděli, protože to dneska hodně rezonuje jako v tom digitálním světě. A já se vám to pokusím vysvětlit, nebudu se na to ptát, protože jasně, když se zeptám, tak něco tak jako jasného, jako co je to UX, přece všichni víme, tak to nebude říkat nikdo nahlas. Tak se to ptát nebudu, ale řeknu vám to, co říkám každému klientovi, když přijdu a musím se trochu obhajovat, ano, protože i to se občas stane. Taková je prostě jako realita agenturní práce. Vždycky se tomu klientovi snažím vysvětlit jednu věc. Na jedné straně jste vy, organizace, firma, instituce. Na druhé straně je pole nějakých jako uživatelů. Nevím, proč ukazuju tou rukou, když mám to ukazovátko. Tak, na druhé straně je pole těch uživatelů a mezi nima je jakási vrstva komunikační, ve které se tyhle dvě
tyhle vlastně dva jako aktivní póly, tak se tam potkávají. Je to vrstva, o který můžeme říct, že je to ten web, nebo je to nějaký konkrétní jako kanál marketingový typu leták, banner, polepená šalina, ale zároveň taky služba. Když někdo zvedne telefon a zavolá vám do firmy, odpoví mu hlas, který vůbec neodpovídá tomu, jak se tváří copy na vašem webu, tak je něco prostě špatně. I ten hlas v tom telefonu patří do toho UXka. A celou tadyhle tu prostřední fázi by měl řešit UX designer. Ano. Aby ji mohl řešit, tak samozřejmě musí vědět, co je to za firmu, jakého je charakteru, jaké jsou silné stránky, jaké jsou slabé stránky, co je vlastně na ní unikátního, musí znát jako její vizi, musí znát konkurenci, musí pochopit přesně, jak funguje marketing, musí prostě obchodní model a tak dále, tak dále. Musí prostě poznat úplně skrz na skrz. Když tohle neznáte, nemůžete vytvořit dobrý produkt. To pak vlastně malujete obdélníčky, trojúhelníčky a kolečka na zelený louce. Stejně tak je potřeba poznat uživatele. Jestli jste se bavili o tom procesu minulý týden nebo na té minulé přednášce, tak určitě bylo jako plno času stráveného na uživatelském průzkumu, na testování a tak dále, tak dále. Čili vy potřebujete poznat obě strany toho procesu a u toho uživatele vás hrozně zajímá, co vlastně potřebuje, jaký jsou slabý místa toho současného jako řešení, jaký má očekávání, co je vlastně tou jeho potřebou. A hlavně, jaký je charakter, co má, jaký má třeba i digitální dovednosti, nakolik je prostě jako zdatný s počítačem, k tomu se dneska ještě dostaneme, o zdatnosti, o nějaký jako o standardních dovednostech, který my považujeme za standardní, ale ne každý uživatel je tak standardní má, a tak dále. Čili všechno to, co jakoby vstupuje do toho procesu komunikace mezi firmou a uživatelem, všechny ty takzvané touchpointy, které jsou prostě uprostřed, tak na tohle všechno by vlastně mohl dohlížet nějaký člověk, který má na starosti user experience. Když přejdu dál, tak tohle je ten proces. Vzal jsem si prostě na pomoc tady nějaký diagram z Google, abych jako ukázal rámcově, z čeho všeho ten proces sestává, ale vy jste to právě už slyšeli, takže to není potřeba ukazovat. A nás toho procesu bude zajímat hlavně ta designová fáze. My pod designem často dneska, když to jako slyšíte, tak si často pod tím člověk představí jako pana pastelku, který tam maluje ty barevné věci, a to je to, co se potom ukazuje. Design samozřejmě v angličtině má trochu širší význam. Už to sloveso samo o sobě znamená trochu něco širšího, a to prostě cokoliv vytvářet, vyrábět, navrhovat. A my jako UXáci se vlastně podílíme na tom navrhování dávno ještě předtím, než k tomu přijde grafik, než se k tomu vlastně dostane na úrovni toho vizuálního designu. Takže když se designuje, tak se vlastně začíná už u toho konceptu. U konceptu, jako promítnutí nějaký strategie, informační architektura. Tohle všechno už vlastně patří do toho samotné designové fáze. Té předcházejí všechny ty fáze, které nesmíte přeskočit. Jo? Když se vám to stane, jako asi to přežijete, ale uvidíte sami, že je obrovským přínosem, když se všema těma fázema vlastně jakoby proplazíte a máte je všechny v malíku. To, co nesmíte přeskočit určitě, tak je samozřejmě jako poznávání toho klienta. Přiznám se, že v té agenturní práci, proto jsem to předtím zmínil, ten agenturní režim, protože když slyšíte mluvit člověka, který dělá UX třeba v nějakém velkém produktu nebo ve velké firmě, která prostě na to má armádu lidí, na všechno, tak jejich pohled je často jiný, protože mají, neříkám, že na všechno dost peněz a dost času, to jako třeba nemusí tak úplně platit, ale je tam často víc lidí a věnují se vlastně mnohem větší hloubce v celé té jakoby UX oblasti, kterou musí obsáhnout pro ten daný produkt. Dejme tomu, že vymýšlíte, já nevím, dejme tomu srovnávač letenek, tak na to založíte firmu a vnímáte prostě armádu lidí, která se stará o UXko jenom u toho srovnávače letenek. Kiwi.com má těch zaměstnanců prostě hromadu, kteří se věnují, několik týmů, kteří se věnují vlastně jenom UXku.
Zatímco v agenturní práci je to malinko jiný, protože ta agentura jakoby přichází ke klientům a pak zase jako ne, že odchází, ale není s nima vlastně od rána do večera. Není to prostě, není to taková práce, u který byste měli jakoby přístup úplně ke všemu. Takže dost často je to trošku, řekl bych, jako ořezané, ale jakmile se k tomu dostanete, tak rozhodně doporučuji ty úvodní fáze nepřeskakovat. My je teďko přeskočíme, protože řekněme, že vlastně jste si udělali uživatelský průzkum, znáte prostě od hlavy k patě, máte sestavené persony, znáte cíle, znáte business cíle toho, znáte cíle uživatelů a znáte business cíle i té organizace. Máte už v hlavě jako nějaký koncept, jak by ten web asi měl vypadat. My teďko se budeme bavit o webu, ne o nějakých produktech, ale o webu. A nastává prostě fáze F, moment M, sekunda S, kdy přijdete k tomu počítači, otevřete ho, zmáčnete Ctrl N a stane se toto. A tam teďko sedíte a přemýšlíte nad tím, vlastně odkud začít. A teď nastává prostě ten nekonečný, umorný seriál rozhodnutí, který musíte, kterýma se vlastně musíte vždycky proplazit. To, co mě vlastně trápí pokaždý, když si k tomu počítači sednu, tak je to, že dochází vlastně k tomu, že já si uvědomuji, že já jsem k tomu odsouzený, k tomu rozhodování. UXák je prostě odsouzen k tomu, aby od rána do večera jenom rozhodoval, která varianta je lepší. Dám meníčko doleva nebo dám menu nahoru. Logo umístím doleva nahoru, protože ho tam všichni očekávají, nebo ho dám do prostředka, protože je to hezčí a viděl jsem to na Site Inspire nebo na Awards, kde ty weby byly pěkný, ale nevím, jestli to u mě bude fungovat. Od rána do večera vlastně nedělám nic jiného. Rozhoduju o každém pixelu. Když o něčem rozhoduju, tak za to nesu zodpovědnost. Když se na tom webu něco pokazí, když prostě něco úplně nedopadne, neříkám, že pokazí, znamená, že nefunguje, to může být technický problém, ale když prostě nějaký vaše rozhodnutí není úplně ideální, tak to stejně vždycky spadne na tu vaši hlavu. Ukážeme si, kolik takových rozhodnutí člověk udělá, nebo ne kolik, ale že ne všechny rozhodnutí, které já jsem v životě udělal, tak byly úplně ideální právě na příkladu toho kosmy. No a každý pixel si musíte obhájit. No, nejhorší je, když přijdete k webu, a, nebo prostě k práci, nechci říct kolegy, ale k práci někoho jiného a zeptáte se, a proč jste udělal toto, proč máte prosím vás tenhle výpis v řádku a ne jako dlaždice. No já nevím, mně se to takhle líbilo víc. Tak to je úplně nejhorší odpověď. Vaším úkolem je jako UXáka vždycky odůvodnit, proč jste si vybrali zrovna tuhle variantu, v čem je výhodnější než nějaká jiná. Řekl bych, že na všech schůzkách, na všech prezentacích u klienta, když to ukazuju, tak nejvíc času vlastně člověk stráví na tom, že říká, tohle jsem udělal z toho důvodu, protože to je prostorově ekonomičtější, nebo protože to je méně náročný na implementaci. Programátor se u toho tolik nenamůže, bude šťastný a vy budete šťastný, protože to je vlastně levnější. Nebo naopak, tohle bylo udělané takhle proto, protože sice to není úplně programátorsky jako jednoduchý, ale na druhou stranu je to hezčí a já chci, aby to bylo hezký. Což si někdy dovolit můžete a někdy ne, ukážeme si. No a ne každý rozhodnutí je lehký. Někdy musíte něco obětovat. Odtud vlastně ten odkaz na Sofiinu volbu, kdy to obětování je bohužel teda běžnou součástí života. Tak. Jo, to je vlastně to, co jsem teďko řekl. To, co jsem teďko řekl a ještě k tomu doplňuji jednu poslední věc. Ten poslední bod je vlastně důležitý, skoro bych řekl, že nejdůležitější. Do každého vašeho rozhodnutí vstupuje obrovská řada aspektů. Já teďko odbočím ještě od té praktické části trochu k té teoretické, takový jako osobnostně teoretický, protože vy jako UXáci budete mít tak trošku problém v tom, že musíte prostě jakoby znát všechno. Ano. Já tomu říkám desetiboj. Ona ta přednáška se taky měla jmenovat jako existenciální desetiboj, jenomže ono tam těch koleček pak bylo 12, tak jsem nevěděl, co s tím mám dělat a nazval jsem to jako nějak jinak. Každý UXák je vlastně desetibojař. Jestli víte, jak vypadá v atletice desetiboj, tak je to v podstatě jako nejrenesančnější disciplína mezi atletama, kdy v každé disciplíně najdete určitě někoho, kdo je lepší, když se na to specializuje. Ale vy jako desetibojař musíte umět vlastně všechno. Musíte umět skákat přes tyč do vejšky, musíte skákat, musíte běhat dobře, vrhat diskem
a tak dál a tak dál. Těch disciplín je tam hodně a dost pravděpodobně v ničem asi nebudete nejlepší na světě. To stejný platí pro UXáka. Když se podíváte na ty témata, který obkružují vlastně toho, ten prostředek, tu jako kuličku User Experience, tak je to poměrně dost jako rozstřelený na všechny strany. Je potřeba, já to vezmu klidně od, kolem dokola, abych vám vysvětlil proč. Brand, začnu takhle v, tam nahoře. Vpravo nahoře. Tak. Brand. Každý UXák by měl tak trošku tušit, jak se vlastně buduje brand vašeho klienta. Pokud to nevíte, tak dost pravděpodobně budete mít potom problém vlastně při tom svým přemýšlení, při tom rozhodování, při tom navrhováním udržovat třeba nějakou jednoduchou a stejnou linii, tak aby se vlastně ten brand jenom posiloval. Dokonce se může stát, že tomu brandu vlastně budete naopak škodit. U obchodu, to je úplně jedna z nejzásadnějších věcí, kterou jsem si uvědomil velmi brzy, když jsem vlastně do toho oboru vletěl. Musíte tak trochu chápat, jak vlastně funguje dneska vydělávání peněz. Dokonce i tak trochu do budoucnosti, protože ta doba připadává dopředu. Nové možnosti výdělku jsou prostě jako každý den na internetu úplně čerstvý a vy tak trochu musíte pořád tušit, která by je, abyste věděli, jak tomu klientovi pomoct. To znamená, že vy musíte se orientovat trochu i v tom, jak se dělá biznis. Musíte rozhodně vědět, jak ho ten biznis dělá váš klient, jak funguje jeho obchodní model a jak ten produkt, který vy mu navrhujete, do toho obchodního modelu zapadne, anebo ho třeba ještě nějak vylepší. Nesmí to být tak, že vy tím, co navrhnete, tak to v podstatě akorát stáhnete dolů k zemi. Technická náročnost. Moje oblíbená disciplína. Jako UXák často se slýchá, vlastně často slýchám já otázku, jestli je potřeba, aby člověk byl programátor nebo aby měl nějaký technický pozadí. Já sám jsem absolventem téhle fakulty, rozhodně jsem studoval ty nejméně technické obory, které tady byly, které si může člověk jako představit. Možná hudební věda je ještě méně technická, ale to mě jako minulo. Ale rozhodně nemusí. Nicméně je dobrý tak trochu vědět, která by je u toho programování. Co je možný, co není možný. Když víte, co je možný, tak kolik to tak asi zhruba bude stát času vašeho programátora. Jestli se na tom náhodou nevyláme zuby, ať už programátor nebo koder, který vlastně koduje ten frontend, vlastně převádí to do ty obrázky do nějaký jako interaktivní šablony. Tohle všechno jsou věci, u kterých je potřeba, nebo i když navrhujete to rozhraní, vždycky je potřeba přemýšlet nad tím, jestli to bude náročný, nebo jestli to bude relativně jednoduchý. U toho se hrozně odvíjejí potom peníze. Jestli to toho vašeho klienta bude stát hodně nebo ne. Často se mi stávalo spíš dřív, že jsem prostě navrhnul něco, co bylo sice jako hezký, ale v podstatě by programování něčeho takového stálo neuvěřitelné peníze. Takže návratnost do investice tady do toho programování naprosto nedávala smysl. Přístupnost, moje oblíbený téma, protože na ní často jako zapomínáme, kdy vy musíte myslet na to, když navrhujete, aby ten výsledek byl potom přístupný i pro lidi, kteří prochází, no, mají nějaký handicap. Ty handicapy můžou být i dočasný, i trvalý a často u těch dočasných na to velmi rádi zapomínáme. Použitelnost. Znamená to, že když prostě na ten web nebo do toho produktu přijdete, tak všechny jeho prvky dávají smysl, vy se v nich orientujete a dokážete je použít. Ne vždycky se tohle podaří, často se vám stane třeba, že nejste schopni dokončit objednávkový proces, ukážeme si právě dneska. Obsah. Abyste mohli být UXáci, musíte být tak trošku copywriteri a musíte tak trošku přemýšlet nad tím, jak asi bude ten obsah, který vy navrhujete, ve výsledku fungovat. Neznamená to, že musíte jako umět psát, ale je velmi dobrý, když prostě máte nějaký ponětí o tom, jak dneska kvalitní obsah na webu vypadá. Analytika. Je super umět se trochu orientovat v Google Analytics, mít trochu ponětí o tom, jak fungují heatmapy, protože všechno tohle to vlastně přispívá do vaší práce. Estetika. Někdy ty aspekty estetický převažují, ale někdy si prostě řeknete, obětuju zrovna tu estetiku, obětuju krásu na úkor toho, že to bude třeba jednodušší, na úkor toho, že to bude přístupnější, na úkor čehokoliv ostatního, na úkor marketingu. Taky dneska uvidíte. SEO. Když víte, jak SEO vlastně funguje, tak si velmi rozmyslíte to, jak některé věci navrhovat. Dám příklad, typickým příkladem tady toho je
jsou takzvané jako showhidy, kdy máte nějaký text, který je zkrácený a když kliknete na nějaký zobrazit více, tak se vám roztáhne a ten text, který je uvnitř, nebo prostě roztáhne se ten text a máte ho tam mnohem víc. Všechno to, co je schovaný uvnitř, to, co je neviditelný na první dobrou, tak prostě vyhledávače ignorujou. Dřív jsem tuhle věc používal hrozně často, ale pak jsem zjistil, že tím vlastně hrozně škodím tomu klientovi, protože to SEO v tomhle případě je prostě ne, prostě ho neobejdu tímhle způsobem, takže jsem musel si říct, zkusím to nějak jinak. Pokud tam je nějaký text, který je příliš dlouhý na to, aby se vešel na vrchní stránku, na vrchní část stránky, tak dám úvod toho textu nahoru a zbytek třeba dám na konec stránky a nebude to prostě klasická rozklikávačka. Stejně tak psychologie a kognitivní vědy, možná by to mohly být spíš jako sociální vědy a kognitivní vědy, musíte si trošku orientovat v tom, jak lidi fungují, jaký mají zvyklosti, co je vlastně motivuje k tomu, aby dělali nějaké určitý rozhodnutí ve vašich digitálních produktech. A tohle všechno bych řekl, že je jedna jako z klíčových dovedností, která rozhodně patří do toho širšího jako vzdělanostního spektra u každého UXáka. Kdybych z tohohle měl vybrat, tak rozhodně vyberu obchod a psychologii. No a zvyklosti, to, na co jsem narážel, lidi jsou prostě na něco zvyklí, ano, protože to má Alza, protože to má Amazon, tak vy to pak děláte úplně stejně, protože to vlastně vytváří jakýsi precedens a zvyklost. To, že odkaz je potržený a nejenom barevný nebo neviditelný, tak prostě vytváří jasný návyk na to, že pak radši děláte odkazy potržený, protože lidi jsou na to zvyklí. Logo třeba firmy vlevo nahoře, taky bych ho chtěl hrozně umístit doprava dolů, jenomže když tam lidi nenajdou, tak co potom mám dělat? Je to potom vlastně chyba moje, protože jsem byl příliš kreativní, zatímco zvyklost ukazuje něco jiného. No a produkční energie. Jo, to ještě není poslední, ale moje oblíbená produkční energie. Vždycky každému klientovi říkám, navrhl jsem vám něco, co si myslím, že je jako velmi užitečné, velmi dobré, ale znamená to vytvořit nějaký obsah. Ten obsah se nevytvoří sám. Hodně přemýšlejte nad tím, jestli pokud se rozhodneme to použít, jestli máte energii, jestli máte dostatek kilojoulů u sebe ve firmě, abyste dokázali ten obsah vytvořit. Opět si ukážeme potom na příkladu třeba na fakultě architektury. Dost často je to jakoby problematický moment, právě ta produkční energie, protože lidem se líbí hodně věcí a vždycky řeknou, ježiš, to je super, tohle bych chtěl na tom webu mít taky, myslím, že tenhle obsah jsme schopni dát dohromady. A protože já tady mám vlastně kolegyni, tak tomu sedne a přes noc nebo za týden prostě napíše všechny články, kterými k tomu potřebujeme. A já říkám, dobře, to zvažte, protože ono to všechno vypadá jednodušeji na začátku, než potom samotný proces nebo samotná produkce toho obsahu. Většinou se stane, že mám bohužel pravdu, protože u většiny těch firem, jako, no, u těch klientů, těch projektů dojde k tomu, že dopsat nebo vytvořit kvalitní obsah hrozně bolí a trvá a ne vždycky to úplně dobře dopadne. No a pak je ekosystém marketingu, ukážeme si na příkladu Kosmasu, kdy vy všechno, co děláte, tak potřebujete pořád mít na paměti, že vy to budete mít nějak zakomponovaný v kontextu něčeho většího. Firma má marketing a váš web je jenom jedna součástka z toho celého jakoby ekosystému, který musí pořád fungovat. Pokud něco vytvoříte, tak by to mělo do sebe zapadat. Dám třeba příklad, když máte klienta, který řekne, já bych do toho marketingu trochu šlapat a zaplatím si třeba výkonnostní marketing, kampaně, PPC, tak to znamená, že on nasype do něčeho peníze a pokud to jako příliš nepromyslí a všechny odkazy z těch PPC, to jsou takový ty malý reklamy po pravý straně a nahoře jen vlastně nad výsledkama vyhledávání, tak pokud to pořádně nepromyslí, tak mu všechny odkazy třeba vedou na úvodní stránku a tam se ty lidi zastaví a nikam dál nejdou, protože ta úvodní stránka vůbec nebyla o tom, o čem byl ten jeho dotaz. A ten klient vyhodil peníze z okna. Takže vy sednete a řeknete, aha, vy budete mít PPCčka, rozumím, v tom případě musíme vytvořit nějakou takzvanou přistávací stránku a na té přistávací stránce dáme lidem přesně to, po čem touží. Ukážeme si na Kosmasu. Tak. Tohle jsou aspekty, které do vašeho rozhodování nebo do mýho rozhodování vstupují. V podstatě každý pixel projde nějakým takovýmhle kolečkem. Uděláme to na šířku nebo na výšku, bude to na třetí horizontální pozici ty novinky nebo na druhý. A u všeho se musíte v podstatě dotázat všech těchto oborů, jestli to dělám správně, s ohledem na obchodní model, s ohledem na technickou náročnost, s ohledem na produkční energii a tak dále.
A teď to ještě jako poslední poznámka předtím, než přijdeme k těm konkrétním ukázkám. Možná jste o tom už někdy slyšeli, o tomhle konceptu, zase jsem si vybral nějaký jako generický obrázek z Google, kde to je nejlíp vidět, protože tam jsou použitý ty základní dovednosti UXáka. Takzvaná T-čková osobnost nebo T-shaped personality znamená, že vy byste měli mít trochu přehled o všem tom, co máte v té horní linii, čili nějaký obecný povědomí o dovednostech nebo o oblastech, které jsou tady nahoře, a potom nějakou hlubší specializaci v jednom z těch oborů. V rámci UX, v rámci User Experience, to může být třeba jenom interakční design, nebo třeba jenom informační architektura, že se zabýváte jenom tímhle. Ale pak ty ostatní dovednosti budete mít poskládaný tady nahoře. T-čková osobnost je velmi žádaná u zaměstnavatelů. Čím víc barviček tam budete u sebe nahoře mít, jakože umím trochu programovat, nebo aspoň tomu rozumím, sám jsem občas nějaký web udělal, nebo u těch financí obchod je mi v podstatě blízký, pořád sleduju, co se děje jako ve světě. Writing znamená, že prostě u toho copywritingu jsem neustále duchem přítomnej, sám občas něco napíšu. Každá tahle věc vám vlastně hrozně pomůže, ačkoliv se hlásíte na pozici, která je User Experience. A nejen, že vám pomůže, když se na ní hlásíte, ona vám hrozně pomůže potom v tom samotném procesu té práce. Proto si myslím, že absolventi filozofické fakulty mají v tomhle tom tak trošku výhodu. Trochu teda posuzuju sám podle sebe, ale vidím to občas jako na kolezích, kteří přichází vlastně z technického vzdělání, technického backgroundu, že oni jsou větší experti než já. Rozhodně jejich téčko tady je hlubší, ta nožička je hlubší, ale často vnímám, že ne vždycky prostě mají ten rozptyl, ten rozpřah vlastně toho, co všechno při přemýšlení o produktu dokážou použít za dovednosti, tak ne vždycky je to tak široký. Takže absolventům Fieldy a zrovna vašeho oboru, kterých je teda mezi UXákama poměrně dost, obecně v tom digitálním světě je kiskařů poměrně hodně, tak tam si myslím, že jako přicházíte z dobrýho vzdělávacího procesu nebo zázemí, protože to, že tady dostanete trochu širší pohled na svět a máte schopnost jako kritického odstupu, že uděláte krok dozadu, podíváte se na to trochu z výšky, tak vám hrozně pomáhá. Tak a pojďme už k těm praktickým věcem. Jo. Tak, teď nevím, jestli budu přihlášený k internetu, a doufám, že jo. Tak, fakulta architektury. Začneme s fakultou architektury, která měla nějaký web v minulosti, ten vypadal takhle. Část akademické obce s ním byla velmi spokojená, protože byl jednoduchý, byl barevný a hlavně byl jiný než ostatní weby. Ano, s tím se nedá než souhlasit. Potom jakýkoliv jakoby zasahování do toho, že předěláme to, uděláme tomu jinou informační architekturu, všechno tohle vždycky naráželo jakoby na tu zvyklost, že ne, náš web vypadá takhle, my jsme s tím úplně spokojení, hlavně to udělejte tak, jak je to teď, jenom ať je to modernější, což nevím, jak se teda dělá. Takže web vypadal takhle. Nejde o to, jak vypadá, jde o to, jak funguje a... Nemám myš tady. A řeknu vám, co s tím bylo vlastně za problém. Problém toho předešlého webu vlastně byl v tom, že za A, ty lidi, kteří na uživatele, kteří na web přišli, ať už noví nebo vracející se, tak moc nevěděli, kam jít dál. Jednak ta levá navigace nebyla příliš jako vyzývavá, aby jim řekla, ahoj, já jsem navigace, můžeš mě použít a pomocí mě se dostaneš jakoby do zbytku webu. Za druhý nevěděli, jestli to, co hledají, skutečně se bude nacházet pod těma položkama, já jsem jako z té navigace odjel, tak, že se skutečně bude nacházet pod těma položkama, které tady jsou. Těch položek je tam hrozně moc na navigaci. A ještě se tam jako chtěli přidávat další, to ještě jako i takový byly požadavky. A
potom problém byl, že ten obsah sám o sobě byl v podstatě jako hrozně textový. Hrozně textový. Tady to vypadá, že tady máte obrázky, ale oni ty obrázky vlastně byly jenom na té úvodní straně a dál se v podstatě nedostali. Tady to je z Web Archiveu, čili kdybyste se na to jako chtěli podívat pro srovnání, tak jako doporučuji přejít na ten archiv. A potom si to jakoby proklikat tam, já to jako proklikávat nemůžu, protože bych se vůbec nikam nedostal. Ale další z těch problémů, které se vlastně týkaly především obsahu, bylo to, že všechny ty informace byly vlastně poskládané tady v těch blocích a to nemělo vůbec žádnou hierarchii. Takže když jste vlastně přišli na stránku, tak se všechno nacházelo ve žlutém obdélníku, v šedém obdélníku, nebo v zeleném obdélníku, nebo to bylo bez obdélníku, ale vlastně nebylo jasný, co z toho je důležitý. A co je vlastně jakoby jenom sekundární doplňující informace. Tady tomu jsme se chtěli vyhnout, to je jako první věc, takže ten obsah úplně nově uspořádat. To ale znamená, jak jste viděli předtím tu redakční náročnost nebo tu produkční energii, že jakoby vzniklo obrovská potřeba zrevidovat veškerý obsah, který na tom webu máte, což v tomhle případě je v podstatě jakoby mamutí práce, která hodně bolela a pořád ještě probíhá a ještě dlouho probíhat bude. Tak a další problém toho obsahu je, že ta fakulta potřebuje nové lidi. Každý rok potřebují zajmout uchazeče. Ale problém tady u toho byl, že když jste se tady chtěli něco dozvědět o fakultě, o přijímacím řízení, o tom, jak to vypadá, když chcete přihlásit na studium třeba designu nebo krajinářské architektury, tak vám to vlastně neřeklo koncentrovaně na jednom místě nic. Ani bych neřekl jako pořádného, ale spíše vám to neřeklo vůbec nic. Ano, maximálně jste se dozvěděli termín přijímacího řízení a potom dokumenty, kde byly ke stažení vlastně všichni přijatí nebo odmítnutí za minulých jako x let. Ale vlastně, aby vám někdo řekl, nebo někdo na stříbrném podnose předestřel, proč je dobrý studovat u nás a pojď se k nám podívat na den otevřených dveří, podej si přihlášku, je to tady veliký buton, nic takového. Bohužel na tom minulém webu nebylo. Takže řešil se tady tenhle ten vlastně jakoby problém toho být sexy pro případné uchazeče. A u těch uchazečů nešlo jenom o to, jako mít těch lidí co nejvíc, ale zaujmout hlavně ty chytrý. Jo? Ne, že že bereme kohokoliv, potřebujeme prostě nové lidi do prvního ročníku, ale my hlavně soutěžíme s ostatníma školama právě o ty chytrý uchazeče, kteří nám jinak odcházejí na právnickou fakultu, na medicínu a tak dále. No a poslední věc, v podstatě jako nejtěžší na celém projektu bylo vyvážit všechny účely, který má ten web splnit. Ten web totiž sloužil zároveň jako informační systém, respektive on tak moc nesloužil, ale jejich informační systém, který se jmenuje KOS, bohužel nemá ty stejné funkce, jako má náš IS, čili novej web měl tak trochu pokrývat i funkci klasického školního informačního systému. Což na to, abyste vytvořili web nějak rozumně jednoduchý, je poměrně jako velký úkol. Protože musí, kromě všech těch prezentačních funkcí, aby byl dostatečně jako orientovaný na ty nový uchazeče, na potenciální studenty, tak on musel vlastně hrozně sloužit i současným studentům. A to byl vlastně jakoby kámen úrazu a proto nejvíc času na tomhle projektu vlastně strávilo přemýšlení nad informační architekturou, jak to poskládat, aby se ty věci prezentovaly rozumně, aby se prezentovaly samozřejmě rychle, přehledně, a zároveň, aby se moc jakoby nepletli s tím, co budou vlastně informace pro ty uchazeče, který měli úplně jiný charakter. Tak, pojďme se podívat, jak to dopadlo. Jo, a zapomněl jsem na jednu věc, a to bylo žehrání na živost. Ano, živost. Pro ně, pro klienta, pro majitele webu, pro provozovatele toho webu byla obrovská výzva pokusit se na tom webu vlastně zpropagovat všechny akce, které tam pořádají, ale na které jim nechodí lidi. Jak to udělat, aby to, co vlastně dřív bylo v tom žlutém rámečku jako nadcházejících akcí, tak aby bylo trochu záživnější a ty lidi nám konečně na přednášky velmi zajímavých profesorů ze zahraničí začali chodit. Proto jsme se potom, teď dostáváme se na úvodní stránku,
Proto jsem se potom začal rozhodovat následujícím způsobem. Ano. To, co teďko vidíte před sebou, tak je úvodní stránka. Na úvodní stránce hnedka první jako dominantní věc je velká fotografie, která je v takzvaném slideru nebo karuselu. Jestli znáte Honzu Řezáče, ten by mi za to hnedka uříz ruce, protože karusel přece je jako největší zlo na světě a neměl by se v žádném případě používat, protože to má plno různých usability issues. Prostě má to plno problémů právě s použitelností. Se vším jsem souhlasil. Říkám si, má to problémy, to je jasný, ale já ty problémy obětuju právě ve prospěch toho, že tu úvodní stránku se pokusíme oživit. Když to srovnáte s tou stránkou, kterou jste viděli předtím, tak ta dominantní velká fotografie s nadpisem hraje rozhodně podle mě víc ve prospěch té živosti té stránky, v tom, aby lidi byli neustále engage, jak se to řekne česky. Aby byli neustále jakoby ve střehu, mnohem víc, než když tam bude jenom samotný výpis z těch událostí, v podstatě bez ničeho, jenom textový. Proto je taky hnedka první úroveň pod tou fotografií, tak hnedka první vidíte, že jsou to události. Ano. Já tady tím, tady tou metodou vlastně vycházím vstříc těm, kteří se na ten web vracejí, ne k těm, kteří jsou tam úplně noví. Čili tady si říkám, měl bych jako vyvážit jestli, a zvážit, jestli budu víc pomáhat novým příchozím, který akorát rozvedu na zbytek toho webu, nebo jestli se zaměřím spíš na ty současné, na ty současné uživatele, kterých je obrovské množství, když se podíváte do dat na Google Analytics, který vám teda samozřejmě nemůžu ukázat, tak těch nově příchozích je hodně, jsou to většinou uchazeči a stránka o přijímacím řízení je nejnavštěvovanější stránka z celého webu hnedka po úvodní stránce, ale to je proto, že zbytek se v podstatě, a to je jako obrovský kus, majorita, se rozprostře do ostatních vlastně částí toho webu. Těch opakujících se návštěv je víc než těch nových a proto v podstatě tahle varianta zřejmě byla nakonec dobrým rozhodnutím. To ale samozřejmě ukáže až jako čas, případně uživatelský testování, na který se taky ještě chystáme. Takže proto jsou události druhý hnedka v pořadí. A třetí v pořadí hnedka zprávy. To, co nezvládli vlastně propagovat události, které jsou orientované do budoucnosti, tak tady máme potom ve zprávách, které jsou orientované do minulosti. Pak teprve přichází sekce obsahu, která se zabývá prezentací fakulty pro nově příchozí. Teprve tady se dozvídáte o věcech, který často na webech hlavně amerických univerzit nacházíte mnohem výš, protože tam se prostě musí víc prodávat. U nás ta váha na to prodávání ve sebe prezentaci není zas tak silná, je samozřejmě potřeba, ale není zas tak silná. A hlavně není tak silná mezi učitelema, mezi akademickou obcí, která vlastně o tom webu nakonec rozhodovala. A oni se toho jako velmi báli, velmi se toho stranili, oni naopak chtěli být co nejtajnější. Hlavně nechci vypadat jako americká univerzita, abych tam měl prostě úsměv samozřejmě mladé Asiatky a víte, ty standardní jako vizuální kliše. Takže v tomhle ohledu v podstatě to byl jakoby boj proti tomu, aby se alespoň nějaká propagace, alespoň nějaký marketing, nějaká marketingová obchodní složka i do toho webu univerzity dostala. Použil jsem proto dva typy obsahu, kdy jeden existoval. To, co vidíte nalevo, tak je studentský projekt. A jeden neexistoval. A to jsou, prosím vás, jako krátký citáty jednotlivých lidí, kteří se na univerzitě buď do dneška nacházejí, nebo jsou to v podstatě jako učitelé té fakulty, anebo jsou to absolventi. A ten prvek je nazván vlastními slovy a v podstatě měl do toho webu, který byl jinak velmi chladný a úřednický, přinést trochu lidského tepla, protože to lidské teplo tomu, nebo nějaký lidský rozměr tomu hrozně scházel. Současný stav je takovej, že teď se to vlastně obnovuje teprve poté, co přenaštete stránku, ale možná zvolíme nějakou jinou variantu, kdy se to bude obnovovat častěji, protože jsme zjistili, že lidi u toho jakoby tráví víc času a chtějí vidět ty ostatní a hledají prostě, jak se dostat jakoby k tomu zbytku bez toho, aniž by museli vlastně přecházet na samostatnou stránku. Pak teprve přichází sekce pro nové studenty, studujte na fakultě architektury. Rozhodl jsem se dát to takhle nízko, protože nízko, ono to je jenom relativně nízko,
protože za A, jak všichni tvrdí, že nikdo na webu neskroluje, skroluje. Ano, lidi skrolujou, akorát to není, není tak, že pro veškerý obsah jsou ochotní si doskrolovat vždy za každých podmínek. Ano. Je potřeba hrozně vyvažovat, jestli to, co na ty lidi čeká, je opravdu tak sexy a je to vlastně je to uvozený nějakým jiným obsahem, který je k tomu donutí, aby tam se scrollovali. Tady to tak úplně není, ale já věřím tomu, že na té úvodní stránce vlastně jakoby projet tu stránku nahoru dolů a podívat se tam, že tady k tomu dojde. Je to navíc ještě vykoupený tím, že nahoře vlastně, když se podíváte do navigace, tak ta navigace je uspůsobená právě těm cílovým skupinám, kdy oni v podstatě ani nemusí jakoby projít tu stránku, aby se k těm klíčovým informacím dostali. Stačí, když nahoře je ta větší navigace. Stejný mechanismus vlastně uvidíte za chvilku i u toho Kosmosu. Tak a úplně poslední. Ještě je potřeba prodat jednu věc, každý na to vždycky jako zapomene, ale vždycky se to tam jako z řad těch vědeckých, jakoby vědeckých pracovníků na fakultě protlačí a to je, prosím vás, jo, ještě taky děláme vědu. Jo. Je to tak, že je to jedna z, jakoby jeden z těch obchodních aspektů webu zrovna u vysoké školy, kdy je potřeba říct především veřejné správě, případně nějakým soukromým zadavatelům, že fakulta tady není o toho, aby učila, ale že sama vlastně má na starosti nějakou vědeckou a velmi praktickou práci, kterou může být prospěšná. Takže tuhle tu část jsme i proto umístili už na úvodní stranu. Jinak bychom řekli, prosím vás, už to tam zaražte, dál už není potřeba pokračovat pod tím rozcestníkem na jednotlivý typy studia pro uchazeče, už to úplně bohatě stačí. Tak, čili tady jako nešlo ani tak o to něco extra obětovat na té úvodní stránce, ale to rozhodování bylo především o tom, jak tu stránku poskládat, aby se udržel život, aby se do toho webu dostala trochu lidskost a zároveň, aby jsme pořád obsloužili všechny ty cílové skupiny, všechny ty vlastně ty persony, které jsme si jako na začátku vytyčili, čili jak současní studenty, tak i ty potenciální uchazeče, tak i případný zájemce o nějakou komerční spolupráci. Tak já jsem přiznám, že jsem si neskontroloval teda připojení k internetu a doufám, že bude fungovat. Tak na co se podíváme teďko, je jo, ještě navigace. Je tady přece jenom jedna věc, u který k nějakému obytování došlo. To, co tady vidíte, tak je takzvaný dropdown megameny, nebo megameny dropdown. Je to věc, kterou na jedné straně, možná jako pokud se v těch diskuzích pohybujete, tak víte, že není úplně oblíbená a jsou jako lidé, kteří proti tomu velmi brojí, protože je to znepřehledňující, je tam toho hrozně moc. Má to plno problémů právě s použitelností a často s použitelností, když je to třeba jenom na najetí myši. A má to i plno problémů s přístupností. Přístupnost je jedna z věcí, u které se přiznám, že tady jakoby k tomu obětování došlo z naší strany nebo z mojí strany, protože jsem prostě řekl, já radši vytvořím tadyhle 100 megameny, který bude sice na první pohled poměrně obsahově bohaté, ale na druhou stranu já mám vlastně web, který není až tak jakoby dohloubky hierarchizovaný. Já mám web, který je vlastně relativně placatý. Na všechny stránky, na všechny klíčové stránky jsem vlastně schopen se dostat v podstatě z jedné úrovně menu, ale ty stránky jsou tak od sebe jakoby daleko na té horizontální úrovni a ne vždycky bych byl schopen jako zaručit, že když tam bude obyčejný dropdown, nebo když prostě si řeknu, člověk klikne na fakultu, protože ví, že všechny informace o lidech budou zrovna pod fakultou, ale já tady to zaručit nemůžu a myslím si, že by to tak ani nefungovalo, protože takhle to přesně nefungovalo v tom předešlém webu, kdy lidi říkali jakoby dotazníků, že no my se na tom nevyznáme, my vlastně nevíme, co máme pod těma položkama hledat. Tak proto je vlastně to rozhodnutí padlo ve prospěch tady toho mega dropdown menu, kdy sice toho máte hrozně moc na první pohled, ale vy vlastně všechno vidíte v jednom, na jednom plátně. Těch informací, i když je hodně, tak se stejně jakoby rozstřídějí do nějakých sloupečků, jsou rozstřídění do kategorií a tím pádem pro opakovaného uživatele už je vlastně mnohem jednodušší se k té cílové stránce dostat, protože jenom rozevře ten dropdown
a jde rovnou do toho sloupečku, o kterém už ví, že je jeho. Typický příklad je student, který vlastně za starého režimu navigace by musel kliknout na studium, počkat, až se mu načte stránka. Potom by musel kliknout na architektura a urbanismus v meníčku, počkat, až se mu načte stránka. A potom by teprve viděl tady tu nabídku. Případně, kdyby to bylo nějakou metodou jako JavaScriptu, klasického dropdownu, tak by sice nečekal, než se mu načte stránka, ale vlastně by neviděl, že zrovna součástí architektury je třeba stránka předměty. Takže výhodu, kterou já spatřuju tady v tom režimu, vlastně před navigace je právě ta, že vidíte všechno na první dobrou, i když je to kognitivně trochu náročnější, hlavně ze začátku, protože se v tom prostě musíte zorientovat. Koukáte na ty písmenka, ono jich tam poměrně dost, i těch položek třeba tady v té bílé části, než prostě se v tom jako poprvé zorientujete, ale pak už to funguje. Nicméně všechny tyhle domněnky jsou samozřejmě furt na úrovni domněnek a je to hypotéza a ukáže až prostě uživatelské testování, který mě třeba osobně v mnoha věcech u kosmosu nedalo za pravdu, takže uvidíme, jak dopadnu tady s tím rozhodnutím. Tak, ano, určitě. Ano, jak vznikla informační architektura, mám opakovat vaše otázky, aby to bylo jasný, aby to bylo slyšet i vzadu. Tak, jak vznikla informační architektura? Použili jsme card sorting, těch kartiček bylo poměrně dost a vím, že těch fotografií z toho, jak si ty kartičky jako postupně přesouvají, tak mám poměrně hodně, než vlastně jsme došli k nějakému finále. Vznikalo to postupně tak, že možná trochu od lesa, ale v první řadě jsme definovali cíle fakulty, který má. Z toho ale vznikla v podstatě, jako, nebo bylo úplně jasný, bylo evidentní, že musí vzniknout úplně nové stránky, které dneska, nebo které v tom současném nebo předešlém webu vlastně nebyly. Z druhé strany přišly vlastně požadavky studentů a jejich představy o tom, co by potřebovali a tak dál. A na základě toho se trochu upravil ten původní vlastně ten původní koncept a v podstatě jsme se zase vrátili jakoby k takřka klasickému, ne vždycky úplně jako povedenému modelu, kdy máte jednu sekci pro jednu cílovou skupinu. Takže ve výsledku, když se na to podíváte, tak ono jako i pořadí má svůj důvod. Ano, fakulta je první, protože to chtěl takhle pan děkan. Jo. Protože tak to prostě jako chodí v životě, tak jak máte argument Alzou, argument prostě Amazonem, protože to tak má Amazon, tak to tak udělíte úplně stejně, tak občas se stane, že prostě pořadí, že některé rozhodnutí za vás udělá někdo jiný. Tak v podstatě jednotlivé položky byly koncipované tak, aby ve studiu našli všechny informace pohromadě lidi, kteří jsou studenty. Samozřejmě se tam asi podívají i uchazeči, protože je to třeba jako zajímá, ale proto je položka nazvaná studium a je v ní koncentrovaný v podstatě ten informační systém, jo? V nějaké jako prezentační formě. V uchazečích je naopak kompletně všechno, co je pro uchazeče. Když na tu stránku přejedu, tak vlastně vidíte hodně podobný dropdown, který obsahuje velmi podobné položky, zejména v té pravé části, kde máte MGR, PHD, celoživotní vzdělávání. Něco obdobného bylo i v tom studiu. Ale tady zrovna oddělit tyhle dvě věci od sebe byl v podstatě jakoby největší oříšek. Jo? Zrovna tady u toho ta informační architektura jako byla, řekl bych, nejcitlivější momentě toho rozhodování, že nebudeme dělat jednu stránku pro celý bakalářský studium i s uchazečema, i se studentama. V podstatě ty dva světy od sebe oddělíme. Takže informační architektura, jestli jste se ptal jako čistě na metodu, tak to prošlo klasickým card sortingem, ale pak to byla v podstatě jako přesouvačka hypotéz na úrovni, myslím si, že budeme potřebovat samostatnou sekci jenom pro novinky. Proto uděláme sekci aktuálně, do které vlastně schováme úplně všechno, co se týká vlastně veškerý průběžný obsah. Čili události v kalendáři, zprávy, náš vlastní časopis, plus vlastně to, co se o nás napsalo v médiích. To stejný vlastně na stejném základě vznikla další položka té informační architektury, která předtím vlastně čítala
která vlastně předtím jako moc neexistovala nebo byla rozdrobená, tak pojďme ty rozdrobené věci, jako jsou diplomové projekty, jeden z nejhodnotnějších obsahů, který vůbec na tom webu je, studentské projekty, čili taková jako chlubírna, kdy ukazují, co za úspěchy jejich studenti se svojí prací vlastně čeho dosáhli, a potom vlastně fotografie z akcí a z událostí, což je to ze života FA, tak pojďme to asi shrnout jako do jednoho nadřazeného bloku, který bude obsahovat všechny ty jako sobě podobné prvky. Protože čím víc položek v tom menu je, tím hůř se v tom orientuje, a ta původní navigace na tom starém webu měla vlastně právě tenhle ten problém, že těch položek obsahovala opravdu hodně, ještě byly za sebou seřazení, takže se v podstatě jabka a hrušky jako střídali v poměrně náhodném pořadí a tak dále. Takže proto vlastně vznikla ta potřeba to co nejvíc zjednodušit, co nejvíc to prostě koncentrovat jenom do užšího počtu těch položek v hlavní navigaci. Tak, ještě, když si všimnete, tak vpravo nahoře je vyhledávání, který tady není dominantní. Ano. Zase je to rozhodnutí, který zřejmě prostě bude muset projít nějakou validací, prostě nějakým testováním, kdy klidně se může stát, že mi to potom někdo omlátí o hlavu a řekne, no jo, jenom že my vůbec nevíme, kde máme hledat. Jo, to se stává třeba i u toho Kosmosu, kde to vyhledávání je trochu větší. Je tam dokonce samotný jakoby input, vyhledávací políčko, ale ty lidi stejně nevědí, že na to mají klikat. Ale zase je to prostě trochu jiná sorta uživatelů. Tady jsem si řekl, že OK, obětuju vyhledávací políčko, proto aby to bylo hezčí, protože jsou to architekti a oni mají rádi hezké věci a je jim v podstatě jedno, že vyhledávání tam jako nebude na první dobrou, protože to ani není zřejmě majoritní use case jakoby v použití toho webu. Já tam nechodím proto, abych tam zadával něco do vyhledávání. Já bych měl primárně vlastně procházet tím obsahem a tu navigací. Pokud nejsme schopni to uspořádat tak, aby to bylo smysluplný, tak potom dobře, potom tomu vyhledávání dejme trochu větší váhu. Klidně to roztáhneme, vyhledávání bude větší, meníčko menší, nebo to prostě úplně dáme jako samostatnou lištu ještě do té hlavičky, aby ty lidi věděli, když jsou ztracení, kde mají vyhledávat. Tak. Teďko ta hodina pravdy u... Výborně. Myslíte, že bych mohl použít třeba tady ten druhý počítač? To se omlouvám, to jsem úplně... nedomyslel. Klidně můžeme přepnout ten... Tak. Tak, tohle je jedna ze stránek, které patří do té jakoby informační pro současné studenty orientované sekce webu nebo části webu. Když se na tu stránku podíváte, tak ona není rozhodně jako nic esteticky jako výživného, nic složitého, žádnou velkou krásu v tom nehledejte. Protože tady jsme v podstatě, když ono to jako tak trochu krásný je, ale... To je až asi jako při opakovaném koukání dlouhodobém. Tady se prostě musel účel naprosto podřídit funkci. Ano, je to prostě obyčejný výpis předmětů, nic víc. Takže z toho nebudeme dělat žádnou velkou vědu a zůstane to pořád jenom výpisem předmětů. Když se potom podíváte do detailu nějakého předmětu, tady si vybereme třeba ekologii, tak vlastně pokračujeme dál ve velmi utilitárním režimu. Tady se zase obětuje estetika na úkor toho, že za A tyhle informace, které vidíte uprostřed, tak se částečně plní manuálně a částečně se tahají z různých informačních systémů ČVUT. To, že ten předmět existuje, vlastně je přitažený z toho jejich kosu, jaký má učitele, je zase z toho kosu, ale vyplnění tady té části je prostě na manuálním
počinu editora nebo redaktora, který k tomu sedne, udělá to. Stejně tak vyplnění souvisících předmětů je zase manuální práce. Všechny tyhle informace, které vidíte napravo, tak se zase prostě doplňují někde prostě z nějakého systému. Čili aby tohle všechno fungovalo, aby to drželo pohromadě, aby to bylo takový jednoduchý Lego duplo, ze kterého poskládáte úplně cokoliv, tak se musí držet ty jednotlivé prvky na co nejjednodušší úrovni. To Lego duplo je jako pro klienta vždycky jako velmi pádný argument, nebo na to velmi rád slyší, protože když mu řeknete, prosím vás, to fakt musí být duplo, který má 4 kostičky, 5, možná 6, ať neříkám, a vy z toho poskládáte úplně komplet celý web, protože jakmile začneme do toho míchat ještě Lego Technik, tak tam budou prostě kostičky, které za A do sebe nezapadají a začne to být prostě hrozně složitý. Takhle se nám rozjedou nůžky a už to v životě nevrátíme dohromady. Čili jednoduchost a utilitárnost u větších webů, prostě čím větší web nebo čím větší projekt, tím menší množství prvků v podstatě byste měli potřebovat na to, abyste ho dali dohromady. A hned si to teď rozbiju, to, co jsem řekl. Tohle takhle teda vypadá detail předmětu. V velmi podobném režimu se vlastně nese detail ústavu, detail katedry. Zase je to design, který spíš jako předjímá to, že všechny katedry budou vypadat stejně, na všech katedrách se uživatel, když tam přijde, tak dozví informace na stále stejných místech. Je tady využitý princip záložek, ten znáte, máte ho sami na webu. A ty záložky jsou zase plněné z velké části automaticky, protože se tam rozřazují podle toho, jak přijdou z nějakého informačního systému, tak výzkumní projekty se rovnou zařadí pod správnou katedru, prostě pod nějakým IDčkem. Čili tady prostě funguje princip, kdybych já řekl, že tohle si všechno musíte naplnit sami a manuálně, tak jenom zvednou oči a řeknou, to v životě nepůjde, protože u nás on to prostě nemáme lidi. Ale když jsem řekl, no a co kdybychom to tahali prostě z nějakého systému, který už existuje, jo, to je jiná, to by šlo. To tam klidně v tom případě můžeme umístit. A ve výsledku jsou rádi, i když teď prostě je to zatím jenom jako jejich subjektivní hodnocení toho, jak ten web dneska vypadá a funguje, protože na tom minulém webu byl zase jeden ze zásadních problémů to, že se uživatel, zejména z těch jako cizokrajných návštěvníků, nedozvěděl nikdy na jednom místě koncentrovaně všechno o jedné katedře nebo o jednom uživateli. Vy, když jste přišli na detail učitele na starém webu, tak tam v podstatě nebylo nic než to, co učí, ale vůbec jste nevěděli, jakýma, když to ukážu tady na nějakým příkladu. No, to není zrovna dobrý příklad. Tady. Když to ukážu na příkladu tady profesora Zavřela, bývalého děkana fakulty, tak nikde nebylo na jednom místě jednak krátké povídání, životopis, přehled veškeré všech vlastně předmětů, který vyučuje, přehled publikací a zároveň přehled těch výzkumných projektů, kterých je namočený. Čili vlastně tady ta koncentrace informací na jednom místě, to zgrupování a prezentace, tak ta pro fakultu je dneska hrozně důležitá, spíš jako z pohledu PR-ka, než z toho, že by sami jako jásali nad tím, že konečně vidí někde svoje publikace, protože tam je samozřejmě obrovské množství věcí, které jsou třeba jako méně podstatné, ale důležité je, že to tam vůbec je a že když tam přijde, dám příklad, jako doktorský student, který si prohlíží ty vyučující a chtěl by se vlastně k některému z nich zapsat, tak konečně si vlastně ví, podle čeho vybírat, protože tam má ty jejich medailonky. Takže tak, jak to vlastně vidíte před sebou, tak je to opravdu jenom Lego duplo. Stejně tak vypadají i ty předměty, ateliéry, publikace, všechno jsou to v podstatě jednoduchý výpisové prvky. Jenom proto, aby to mohlo fungovat prostě s jakýmkoliv obsahem, který bude vypadat velmi různorodě, protože někde máte hodně autorů, někde jeden autor, někde je název dlouhý, někde krátký, tak proto třeba tady v tom případě jsem volil spíš variantu horizontálního výpisu v řádkách, protože kdyby tohle všechno bylo v kartách, který jako znáte třeba z materiál designu a je to hezký na první pohled, tak to v podstatě bude vypadat nakonec škaredě, protože vlastně reálný obsah často není tak hezký, jako když se na to díváte na driblu v nějakým, jako pro nějakou inspiraci. Tak to jsou ty utilitární stránky. A teď, když si ukážeme jinou stránku, jiný příklad, tak dejme tomu tady Poznejte fakultu. Klikal jsem na uchazeče a proč jít na FA. Je to vlastně
prostor nebo místo, kde jsem si řekl, že by bylo hrozně fajn, kdyby ta fakulta se posnažila prezentovat se těm potenciálním uchazečům v trochu jako zajímavějším režimu, než jenom klasicky odkazem na na přijímací řízení někde na webu univerzity, odkazem do přihlášky, což je podobně jako tady prostě někde v tom informačním systému, jenom okýnko, kam vypíšete nějaký údaje, ale vlastně mi nikde neříkají, proč bych měl na jejich fakultu vůbec jít. Proto jsme navrhli stránky, které přesně odporují všemu tomu, co jsem říkal před chvílí. Tady jsem zase obětoval ty ostatní aspekty. Obětovali jsme programátorskou jednoduchost, tedy programátorskou, spíš koderskou jednoduchost. Obětovali jsme produkční energii, protože tohle jako hodně bolelo, ty texty napsat a fotky sehnat, dát tyhle stránky dohromady. Ale ve výsledku vidíte, že to je vlastně stránka, která se pokouší nějakým poutavým způsobem. Tady jsme prostě vybrali naprosto jako nepravidelný layout té stránky, aby se tam nějak střídaly texty a fotky, protože zrovna těch fotek mají hodně, jsou velmi kvalitní, nebo velmi často jsou kvalitní, akorát, že je vlastně nepoužívají, nebo je používají jenom ve zprávách, kde jako ukazují, co se dělo na nějaké akci, ale vlastně ty fotky nikde na tom starém webu nebyly. Takže teďko ty fotky jsme vzali a v podstatě jsme z toho sestavili takovouhle matici, která vypadá spíš jako plakát někde jako designovej, než jako samotná nebo klasická webová stránka. Rozhodně jsem nechtěl, aby to v podstatě skončilo tak, že si k tomu sedne člověk, který vyplodí uniformní jako textovou hmotu, kde v odstavcích na A4 napíše, že naše fakulta je nejstarší a tak dále, tak dále, tak dále. A proto by tam měli jít, ale pojďme to zkusit trochu rozsekat na jednotlivé části. Tady k tomu právě vstupuje ten jakoby skill u copywriterů nebo u lidí, kteří vlastně řeší obsah, kdy je hrozně potřeba o tom přemýšlet tak, aby ten obsah nakonec vypadal dobře. Takže problém toho UXáka není jenom, jestli bude buď to napravo nebo nalevo, jestli to bude jako informační architektura taková nebo maková, ale i vlastně na každý stránce potom rozvržení distribuce toho obsahu je součástí té práce. Takže tady vidíte stránku, u které se zase obětovaly jiné věci. Třeba u tady toho udělat responsivní verzi, aby se to vlastně na tabletech a na mobilech, na velkých desktopech zobrazovalo nějak hezky. Tohle stálo mnohem víc práce, než třeba na těch utilitárních stránkách, které se prostě akorát zmáčknou, věci se poskládají pod sebe. Tady to prostě bylo takový, že se investovalo do estetiky a zase trochu trpěly vlastně finance a právě ta technologická náročnost, ta produkční energie. Ale má to svůj důvod. Potřebujete se prezentovat, OK, tak si proto pojďte vytvořit nějakou jakoby platformu, nějaké místo, kde k té prezentaci může dojít. Tak tohle by bylo všechno k té fakultě architektury. A jasně, dotaz? Jo, díky za tuhle otázku. To, na co se díváme, tak je, není high fidelity prototyp, je to už finální produkční verze, která běží asi od začátku minulého semestru, čili od září. Testování proběhlo, ale proběhlo testování prototypu, nikoli finálního webu, a proběhlo spíš jako gerilovým způsobem, a ne tak, že by prostě se na to najala firma, která se tím zabývá, a proběhla vlastně eye tracking a prostě klasicky hloubkově do hloubky. Tak. Nicméně čeká nás to, protože jestli to chceme posunout dál, tak v podstatě se tomu nevyhneme. Tak a pojďme se teď podívat na Kosmas. Tak já si tam ještě otevřu tu starou stránku, abyste viděli začátek.
Tak to, co vidíte, tak je vlastně původní úvodní stránka Kosmosu, který vlastně na tomhle designu fungoval poměrně slušně několik let. Stal se z něho největší internetový obchod přes knížky na, vlastně na našem trhu. A dospěl do fáze, kdy už sami naznali jako majitelé Kosmosu, provozovatelé, že je na čase, že je to trochu unavené a že by jako je na čase s tím něco udělat. Situace byla ale taková, že jako k těm uživatelům jsme se dostávali poměrně obtížně, ale nakonec vlastně proběhla nějaká jako, ta analytická fáze relativně podrobně a výsledkem toho bylo v podstatě zjištění, že e-shop funguje, lidi jsou na něho zvyklí, je jednoduchý, všichni jako vědí, co mají dělat relativně, ale tráví tam relativně málo času, v podstatě dost málo času, a v podstatě chodí na ten e-shop čistě jenom pro tu jednu knížku nebo pro tu svoji 2, nevím, x prostě kusů v objednávce a nic víc. Ano. Ne, že by jako něco víc bylo u e-shopu potřeba. E-shop má hlavně prodávat, tam je to naprosto jasný. Nicméně naším úkolem bylo, nebo úkolem, který jsme si sami jako stanovili, bylo zaujmout víc lidí, takovým způsobem, aby na tom webu strávili jednak víc času a aby víc procházeli ten web obsahem. Protože do té doby se v podstatě na tomhle webu byli schopni orientovat především pomocí vyhledávání. Když se podíváte na navigaci, tak vyhledávání je tam relativně dominantní a tady v té navigaci vidíte v podstatě položky, kde jsou namíchané jako švestky, hrušky, jabka, mandarinky, všechno dohromady, e-knihy, audioknihy a najednou všechna oddělení. Čili prostě jakoby standardní kategorizace toho, co asi budete hledat, je najednou schovaná někde jako šestá položka menu. Třeba to nikdo nebo někdo dřív jako problém neviděl, já jsem v tom prostě problém spatřoval velký, protože přece lidi chodí nakupovat tak, že přijdou a jdou jakoby za tím svým kýženým výsledkem, prostě nějakou postupnou cestou, která musí být co nejmín trnitá. A my je první učíme vlastně chápat naší navigaci, což by mělo být naprosto jako automatická věc. Potom je tady ještě jeden problém a tím je magazín Oko, který v podstatě byl jako neviditelný, ačkoliv byl hlavní navigaci a nikdo o něm nevěděl. Ano. Tak. Nastala situace, kdy jsme se teda vlastně k tomu designu reálnému dostali a vznikl web, který dneska vypadá takhle. Je tady hodně věcí, které se od prvního vlastně spuštění změnily poměrně podstatně, a to především na základě toho uživatelského testování, které proběhlo ve dvou vlnách, které dalo zapravdu spíš těm, co na ten web chodili předtím, než mě. Ano, říkám to jako zcela sebekriticky, protože jsem si v podstatě jako moje hypotéza, že ten obsah bude natolik zajímavý, že tam ty lidi udrží a budou s tím jako spokojení, tak byla lichá z mnoha a mnoha důvodů, ale neznamená to, že se vlastně jakoby nic nepodařilo. E-shop jako takovej funguje dneska výborně, tržby rostou. V podstatě se po jakoby vyřešení nějakých úvodních porodních problémů vlastně jakoby rychlostí načítání dostal zpátky tam, kde vlastně byl předtím, než jsme k tomu redesignu přistoupili. Tak, já bych vám tady ještě mohl ukázat jednu věc, ale musel bych vám to najít teďko v prototypu. Ukážu vám, odkud jsem začal. Tak to, co tady vidíte teď před sebou, tak je něco, čemu říkám digitální strategie, kde se snažím obhájit před tím klientem, proč jsem zvolil informační architekturu takovou, jakou jsem zvolil. Obvykle ji jako děláváme ve tvaru trichtýře, protože to potom líp odpovídá tomu, jako té představivosti, že máte nějakou vrstvu marketingu, to je ta tmavě modrá,
tmavě modrá, to tmavě modrý kolečko. A z toho marketingu vlastně přivádíte nějaký traffic, nějaký uživatele do toho trichtýřu, do té nálevky, a v tom trichtýři je už takový malý kafemlejnek, ten ty lidi pěkně semele a ve výsledku do toho úzkého hrdla už potom padají jenom ty peníze, ty lídy. Teď to říkám velmi jako zjednodušeně, ale znamená to, že žádná věc, kterou na tom webu děláte, v podstatě neexistuje bez kontextu. Ano? Pokud já řeknu, že na tom webu je potřeba, aby byla samostatná landing page jenom pro lidi, kteří hledají pojem severská literatura, tak je to proto, že to má v podstatě svůj odraz někde v tom marketingovém kolu, který vidíte okolo. To, že to je kolované trichtýře, jenom protože do trichtýře by se všechny ty věci nevešly, jak by to byl samozřejmě trichtýř. Když se podíváte do té modré části, tak je tam poměrně dost koleček. Já nebudu samozřejmě popisovat jako nic dopodrobna, navíc je to hrozně super tajný, protože se na tom prostě pořád pokračuje, ale v těch malých modrých kolečkách vidíte jednotlivý marketingový kanály. Tam jsou jednotlivý marketingový kanály. A ty kanály vedou na konkrétní stránky webu. Dejme tomu, třeba tady je zrovna landing page, která je specifická pro nějaký štítek typu severská detektivka nebo severská literatura. A vedou na ně části, vedou na ně v podstatě kanály z PPCčka, z organického vyhledávání, případně z nějaké display reklamy. Na tomhle modelu jsem se snažil tomu klientovi v podstatě ukázat a obhájit, že chci, aby se tvořil obsah i klidně jakoby za cenu toho, že bude muset někdo sednout a ty kilojouly energie vypálit na to, aby napsal kratičkej popis pro severskou literaturu, a ta severská literatura mohla existovat jako samostatná stránka, která bude mít výpis všech produktů, ale i nějaký krátký popisek, aby to v podstatě bylo stravitelný pro SEO, nebo ne stravitelný, ale dohledatelný pro SEO. To znamená najmout někoho, kdo si sedne a ty popisky k jednotlivým takhle oštítkovaným stránkám napíše. Tohle je to, co jsem předtím říkal, vlastně jedna z těch věcí, která ne úplně se povedla zatím, protože tohle je pořád jako v procesu. Ano. Už nějakým rokem, jak jste viděli, jak jsem ukazoval, 2015, takže ten web se spustil, myslím, 2016. Je to jedna z věcí, která prostě ukázala, jak to, že se něco navrhne, ještě neznamená, že to nakonec dobře dopadne. Těch věcí uvidíte ještě víc. Tak, když se podíváme na tu úvodní stránku, tak úvodní stránka byla poskládaná tak, aby se co nejvíc podpořil ten aspekt obchodu a marketingu. Ano. Lidi, když přicházejí na naše webové stránky, zrovna u Kosmasu, tak to nejsou, prosím vás, intelektuálové, kteří chodí na skleněnou louku si prostě pro svého Zygmunda Baumana, to jsou prostě normální lidi, kteří chodí nakupovat a oni hrozně rádi klikají na obrázky. Takže tohle je výsledek, se kterým teda jako nejsme třeba my úplně spokojení, ale je to výsledek v podstatě nějaké jako sáhodlouhé debaty o takzvaném jako prvním viewportu, tom, co vidíte, když na tu stránku přijdete, a o tom, co je nad foldem, co je prostě nad tím prvním momentem, než musíte scrollovat. Jak vidíte, je tam toho poměrně dost. Ano. Je to v podstatě přetížený a uživatelé nám to omlátili o hlavu. Náš cíl samozřejmě nebyl, aby tam toho bylo tolik. Náš cíl byl takovej, aby tyhle banery, které vidíte nahoře, tak aby byly vyšší na výšku, bylo jich tam méně, maximálně 3, jeden větší a 2 menší třeba. A pod tím byl tenhle panel s produktama, které jsou nějakým způsobem promovaný, a ten obsahoval maximálně 4 záložky. Takhle vypadá realita jako všedního dne, že to co jako míníte dobře, může prostě dopadnout i tak, že záložek je tam milion, každá z nich má 3 řádky, nebo některý mají 3 řádky, a těch banerů, který se tady točí, tak je taky poměrně dost, ještě každý úplně jiný. A tak dál, jenom proto, aby se vlastně dostalo, na veškerý obsah, který na té stránce je. To, co jsme vlastně my jakoby navrhli do toho, do té informační architektury, přinejmenším téhle stránky nového, co tam původně nebylo, tak to právě odpovídalo té potřeby, aby lidi víc chodili skrz, aby prostě nehledali ve vyhledávání, prostě zoufale neklikali z knížky na knížku. Ale pojďme jim trochu pomoct. Teď Ježíšmarja, vy tady máte tolik lidí, kteří se literaturou zabývají. Pojďme si sednout k tomu, vlastně k tomu backendu toho webu a vymyslet, jakým způsobem budete schopni každý týden, každý den do toho webu nalít něco nového, aby se nám lidi víc vraceli.
protože my chceme, aby ty lidi byli především opakujícími se návštěvníky, kteří na ten web přijdou znova, mají u nás jako tendenci nakupovat pravidelně a nemusíme je lovit po každý na novo, protože novej nakupující je mnohem dražší než ten, co už vlastně u mě opakuje svůj nákup. Chytit toho novýho mě vyjde na víc peněz v marketingu, než vlastně udržet si toho starého. Takže pojďme se starat o to, aby ti staří k nám chodili. K tomu mě samozřejmě částečně pomůže i tady ten panel s novinkama a s knížkama, které jsou obvykle jako relativně nový, takže proto má smysl jako promovat, protože ještě nejsou provařený. K tomu samozřejmě slouží částečně i tady ten horní panel s banerama, ale měl tomu sloužit i kvalitní obsah. Pojďme prostě tvořit kvalitní obsah, protože obsah je přece král. Takže tady máme tři sloupečky. Poznejte autora, kniha týdne a noční stolek. Kniha týdne, velká chyba. No úplně velká chyba to nebyla, ale prostě nezbírá to zrovna jako maximum pozornosti. Řekněme, noční stolek Aleše Palána. Vymysleli jsme nový koncept obsahu, že každý třeba 14 dní nebo měsíc se bude točit nějaká osobnost, která představí, co čte. Nazvali jsme to noční stolek. Výsledek je takovej, že to jako na tom webu je, ale je to jenom na té úvodní stránce. Čili teďko nás čeká ještě jakoby další bolestivý proces dostat ty noční stolky jakoby víc do povědomí lidí, udělat z toho nějakou jako větší show, aby ty lidi k tomu chodili a dívali se na to, protože teď to zatím jakoby příliš pozornosti nezbírá. A poznejte autora, proč prostě nepředstavit každý týden nějakého nového autora, se kterým třeba nejste ještě úplně obeznámení, protože když si představíte svoji orientaci ve světě knih, který už znáte, tak je to jednoduchý, pak se to na sebe nabaluje, ale když to neznáte, což většina těch uživatelů taková je, že v podstatě přichází na ten web a vlastně ještě neví úplně, co hledá a potřebuje v tom trochu pomoc, tak jim pojďme trochu pomoct. Takže pojďme jim ukazovat nový obsah, který ještě neznají, v tom třeba, že se budou střídat právě ty knihy týdne a poznejte autora. Doporučujeme vám prostě nějaký standardní výpis většinou novinek, který pořád funguje, a čtenáři doporučují. Z toho, co nebylo pořádně vidět tam v tom jako buvolím oku v těch dvou modrých, v těch modrých kolečkách, tak tam byla jakoby jedna položka, na který jsem si já osobně jako hrozně zakládal, a to je, aby na tom webu byl uživatelsky generovaný obsah. Pojďme z těch lidí vlastně tahat víc recenze. Dáte 10 recenzí, dostanete 10% slevu na další nákup. Tohle jako úplně neprošlo, protože to je obchodní model, který by vytvářel akorát zbytečný blábolení, tečka. Takže alespoň pojďme těm lidem dát nějaký prostor pro to, aby jako byli třeba na sebe hrdí, že jsou na úvodní stránce. Protože podle čeho vy si vybíráte knížku, když ji neznáte? Podle toho, co o ní napíše někdo jiný. Mimochodem v tom uživatelském testování, který pak proběhlo, tak nebylo to prostě klasicky jenom jako klikačka a řekněte nám, co tam nefunguje, ale ptali se těch lidí na mnohem jakoby hlubší otázky a širší otázky z jejich nákupních a myšlenkových procesů. A velká část těch uživatelů se přiznala k tomu, že postupuje podle recenzí, ale tak, že si najde někde na internetu tu recenzi, někde prostě mimo, a pak to jde někam koupit. Když prostě to sežene někde levněji o 3 koruny, tak půjde klidně prostě k Dobrovskýmu, je to jedno. Ale pro tu recenzi si jde někam jinam. Což je prostě největší problém. Já potřebuju, aby ty lidi zůstali u mě na webu, aby ty lidi u mě na webu konzumovali ty recenze. A když to napíše nějaký intelektuál z Prahy, tak to neberu, prostě to nefunguje. Ale když to napíše někdo, kdo je obyčejný člověk jako já, tak to má mnohem větší váhu. Proto jsou na úvodní stránce ty recenze. Původně já jsem ty recenze chtěl ještě mnohem výš, prostě abych ukázal to, že na těch recenzích to jako stojí a padá. V detailu produktu uvidíte, že dostali mnohem víc prostoru. Funguje to. A potom, o čem se píše v magazínu Oko. Oko nebylo prakticky vidět. Jo, na tom původním webu. V podstatě to je jenom položka menu. To, co jsme vlastně udělali my, bylo, že jsme to Oko vzali a jeho obsah jsme rozštítkovali, nebo jsme nechali vlastně Kosmas, aby oštítkoval těma stejnýma kategoriema, kterýma je oštítkovaný nebo jakoby organizovaný celý zbytek toho e-shopu, tak aby se vždycky mohl kontextově ukázat nějaký článek z Oka
u knížky, která vás zajímá. Neexistuje na to náhodou recenze v Oku? Jasně, podívám se, jestli není v Oku. Není náhodou rozhovor s autorem někde v našem časopise? Je, protože předtím to tak jako neexistovalo. Neexistovalo propojení, vazba mezi rozhovorem s Václavem Cílkem a detailem knihy Václava Cílka. V podstatě to byl jakoby ztracený obsah, protože mezi tím nebyla žádná linka. Takže provázat ten obsah i třeba za cenu toho, že na úvodní stránce toho máte fakt hodně. Když se na to podíváte, tak ta stránka úvodní je hodně dlouhá. V uživatelském testování vyšlo najevo, že na úvodní stránce se ty lidi jako nějak zorientujou, protože samozřejmě jdou přes tu navigaci a vyhledávání, ale že samotná stránka je na ně hrozně přehlcená, je tam toho fakt moc. A já to vnímám jako na jednu stranu jako pochybení třeba z mojí strany, na druhou stranu si pořád stojím za tím, že vlastně my, jestli budeme ten kvalitní obsah jednoho dne opravdu produkovat, tak ta stránka by v podstatě mohla mít takový jako magazínový charakter, kde se ten obsah mění a není potřeba vlastně předcházet tomu současnému trendu, kde se všechno hrozně zjednodušuje, protože tady proto není ten důvod. My chceme ty lidi trochu jako na té stránce mít, ponechat je tam déle a trochu je po té stránce provést. Pojďme se podívat na nějaký detail produktu. Tak klišé, ale musím ho použít, protože obsahuje jednu zásadní věc. V detailu produktu to rozhodování bylo ještě těžší než na té úvodní stránce. Hrozně záleží na tom, co vidíte na první dobrou v tom prvním takzvaném viewportu, když vlastně do toho detailu produktu vlezete. Protože to, co je pod tím, má méně a méně a méně a méně pozornosti. Ad nauseam prostě, bohužel to tak je. Na Kosmasu jako došlo k takový jako velký revoluci, kdy jsme navrhli přechod od režimu, kdy se každý produkt vypisoval zvlášť ve výpisu produktů, čili vázaná první vydání bylo zvlášť, brožovaná 11. vydání bylo zvlášť, vázaná 6. vydání bylo zvlášť, e-kniha byla zvlášť, všechny možnosti e-knihy, a to je jenom jedna, všechny audioknihy byla každá zvlášť. Čili vy, když jste zadali do vyhledávání jméno růže, tak vám to v podstatě vyhodilo xkrát jméno růže. Moje motivace to spojit byla taková, že přece já, když procházím tím obsahem a já chci, aby lidi procházeli obsahem, tak mě už je v podstatě jedno, jestli klikám na jméno růži, která je e-kniha nebo kniha. Já chci hlavně se dostat na jméno růže a nechci ji tam vidět 8krát v podstatě v tom výpisu. Nebo někde, kdekoliv, prostě na tom webu, kde by se to mohlo jako promítnout a manifestovat. Takže proč bychom měli ty produkty mít vlastně všechny rozkopnutý na jednotlivý formáty? Přišli jsme s něčím, čemu říkáme superprodukt, čili máte jenom jedno jméno růže, to má jenom jednu adresu, nedochází k duplikacím a mezi nima přepínáte až na detailu produktu. Když půjdete z navigace, tady přes e-knihy kliknete na Belletrii, dohrabete se vlastně na nějakou stránku, kde jméno růže najdete, tak se dostanete na e-knihu. Rovnou tady na tu záložku e-kniha. Když to uděláte obráceně, půjdete přes knihy, dostanete se na knihu. Důležitý ale je, abyste vždycky věděli, kde se nacházíte. Moje domněnka, moje hypotéza, že ty uživatelé budou jako dostatečně ostražití a opatrní v momentě, kdy klikají na přidat do košíku a že si tady velmi pohlídají, na co vlastně mají vybrané, tak ne, že by se úplně nepotvrdila. Ve výsledku jsme v podstatě jakoby dostali zpětnou vazbu, že je to vlastně jako dobrý, je to jako nakonec dobrý krok ve vylepšení toho e-shopu, v tom, že vlastně nemáme teď v těch výpisech tolik položek a je to vlastně se to velmi zjednodušilo. Hlavně se zjednodušilo přecházení mezi těma formátama uvnitř detailu produktu, ale máme obrovský problém v tom, že lidi si kupují e-knihy, když nechtějí, kupují si bazarové knihy, když chtějí novou a tak dál. Ne, že by jich bylo hodně, ale prostě nacházejí se a i v tom uživatelském testování takový případy byly. Co vím jako z posledních informací, tak množství těch vratek, reklamací, problémů s uživatelské podpory tak klesá. Není to prostě tak, že by to bylo furt na stejné úrovni, ale vím, že když se ten web spustil, tak tohle nám hnedka omlátili o hlavu, že to snad nemyslíte vážně. Já jsem chtěl anglickou a koupil jsem si omylem českou a ještě další prostě e-kniha. Když si chcete koupit, tak na vás vyskočí
To tam v podstatě doplnili, protože se to stávalo příliš často. A lidi to stejně zavírají, protože to je reklama, že jo? Tam není jako nic podstatného pro můj jako nákupní proces. Takže všechno, co na mě skočí, nahoru je reklama. Takže tohle ještě musíme nějak vyřešit. Tak, kdybych vám ukázal prototyp, což už máme málo času, tak nebudu dělat, tak vlastně v prototypu jsem chtěl jednu věc. Ukaž mi lidem co nejdřív ukázku a recenze. Dvě věci, které prostě potřebují pro to, aby se rozhodli, jestli tu knížku chtějí nebo nechtějí. Když si představíte třeba Amazon, teď vám nebudu dávat, nebo myslím i Dobrovskýho, myslím, že Martinus to tak nemá, tak vlastně vy, když otevřete retail knížky, tak hnedka po těma úvodníma informacema, metadatama o té knize, tak hnedka pod tím následuje obvykle panel, že zákazníci, kteří koupili tento produkt, koupili také. Mohlo by se vám líbit, dvojtečka. A už najednou odvádějí pozornost od té knížky někam jinam. Možná, že to má Amazon jako spočítaný změření, možná, že i všichni, jako, kteří jdou stejným způsobem, jsou na tom taky jako monetizací tady toho kroku stejně, ale my jsme předpokládali, že tohle je vlastně chybný krok v momentě, kdy tam ty lidi chceme udržet a kdy je chceme vlastně zahltit tím, jak, jako, co všechno se o té knize můžou dozvědět, protože vy pak už nemáte pocit, že to dál pokračuje pod tím, jakoby pořád informacema ke stejné knize. V momentě, kdy já vidím, kdy vidím tady ten úplně poslední blok, to, co koupili, ti, co koupili tento titul, koupili také, tak už mám pocit, že tím končí stránka a odvádí mě to někam jinam. Takže proto jsme v podstatě udělali krok, který cross-selling, vlastně to nakupování nebo odvádění lidí na další položky, což je v podstatě jako pozitivní věc, tak jsme ho odsunuli úplně nakonec s tím, že my teď věnujeme maximální prostor tomu, aby se lidi dozvěděli maximum o té konkrétní knize. A začněme hnedka čtenářskými recenzemi. Takže hnedka vlastně první prvek, který vidíte na té stránce, jsou čtenářské recenze. Tady u toho už letovské testování odhalilo, že to byl v podstatě jako správný krok, protože těma recenzema se řídí hodně lidí. Jediný problém, který je, takže u těch knížek, těch uživatelských recenzí není příliš mnoho. Takže to, co vidíte, tak je vlastně super, protože tam jsou asi 7 dohromady. Takže tady to vypadá dobře, ale u mnoha knih to zatím v podstatě jako skomírá. Takže teď je v podstatě úkolem jako biznisovým nějak se nad tím zamyslet a zkusit ty lidi přitáhnout k tomu, aby recenze psali, motivovat je. Recenze z médií. Rovnou, když jsem na té knížce, proč bych vlastně nemohl mít posbíraný recenze i odinout. Vždyť jako znamená to, že já pak odejdu na jiný web, tam si nebo do vyhledávání zadám jméno Růže recenze, něco mi to najde a může se mi stát, že v podstatě odcházím potom k úplně jinému prodejci. Takže proč to neudělat tak, že si toho uživatele podržím tady a ponechám ho vlastně na našem webu, když tu recenzi skopíruju sem, nebo alespoň povede odkaz odsuť. Magazín Oko píše o něm, píše o jménu Růže, super, dejme ten článek rovnou sem. A potom medailonek autora. Aby se ten průchod webem v podstatě jako jenom posílil, tak si myslím, že nestačilo a nestačí jenom nahoře napsat, že autorem té knihy je Umberto Eco, tady, ale že to v podstatě může dělat něco víc. Teď, když na to kliknu, tak se mi v podstatě zobrazí všechny jeho knížky, ale já to stejný můžu představit rovnou na tom detailu. Nic to nebolí, jednou to mám napsaný, akorát se to opakuje a v podstatě mi to vytváří jako kontextuální obsah pro rozhodovací proces toho uživatele, který já mám tady. Musím říct, že detail produktu získal v podstatě jako největší hodnocení ze všech stránek napříč celým webem. Takže tady se těch věcí jakoby nepovedlo nejméně. Doufám, že jsem to řekl dobře, ale santio. Tak když jsme ještě u těch ukázek, tak ukázky jsem chtěl, aby byly prostě to největší na té stránce detailu produktu. To znamená, že vy přijdete do detailu knížky a hnedka první věc, kterou uvidíte, je obrovský panel, kde bude rovnou otevřená knížka. Vymysleli jsme takový koncept, že to bude na stránce 99, protože Fort Madox Ford kdysi řekl, že prostě knížku poznáte její kvalitu podle strany 99. Takže máme super brand, má to v podstatě nějakou myšlenku a rovnou to můžeme ukázat tady. No ale výsledek byl takovej, že ani vlastně jakoby produčně jsme nebyli schopni zajistit jakoby vytvoření dost kvalitního obsahu do těch ukázek.
dost kvalitního obsahu rovná se. Některá knížka má PDF-ko, některá má PDF-ko od vydavatele, který rozhodně vypadá tak, že to v podstatě publikovat nechcete, protože to začíná prostě obálkou, pak x prázdných stránek, věnování a tak dál. A ze samotného obsahu je tam jedna stránka třeba nebo dvě, což je prostě obrovská jakoby obsahová chyba i těch vydavatelů, těch nakladatelských domů, který potom ty ukázky chrlí, ale oni chrlí, takže prostě zavřou oči, poslepu, řeknou uříznout podle zákona x stránek, který můžeme ukázat, poslat a už mě to nezajímá. Přitom mnohem víc by se vlastně mnohem víc pomohlo, kdyby třeba editor, překladatel prostě byl vyzvaný k tomu, aby vybral z té knížky fakt tu nejzajímavější pasáž nebo nějakou část, která jako něco říká a tohle prezentoval. Plus k tomu jsme měli audio ukázky, ukázky vlastně i v těch formátech a tak dál. A tohle všechno mělo být vlastně obsahem tady. Ale už by to hrozně odsunulo ten obsah další. Takže jsme se vrátili ke standardnímu, tady ikonka pod knížkou a potom samostatný web strana 99, který v podstatě funguje jako žije svým vlastním životem, kde máte issue čtečku a v tom si rovnou vlastně čtete. Tady vidíte stránka 109, to se úplně nepovedlo. Tak, jméno růže. Přidám do košíku, vezmu knížku a ukážu vám jednu z posledních věcí. Přidám do košíku. Tak, teď jste viděli asi tu interakci, která vznikla, když jsem knížku přidal do košíku. Já to zkusím ještě jednou. Přijde do košíku, kliknu, otevře se mi takovejhle dropdown, v něm je čudlík zobrazit košík. Když jdu do košíku, kliknu na tenhle čudlík, na ten buton a jdu do košíku. Druhá nejhorší věc v uživatelském testování, velký omyl, byl ten, kdy já jsem si říkal, obětuju zase vyskakovací okno, protože to každýho hrozně štve. Jak jsme viděli, všichni to zavírají, má to velký problém. Nechci, aby se jenom tady změnilo číslo v kolečku, poté, co kliknete na přidat do košíku. Nechci, aby se jenom z butonu stal stavový buton, kdy kliknete na přidáno a jenom se v podstatě zatočí nějaký vrtichvost a ukáže se ten fajfka přidáno. Všechno tohle mi přišlo jako příliš malá interakce, takže jsme vymysleli, samozřejmě už je to dávno vymyšlený u nikoho jiného, kliknu na přidáno, otevře se zároveň jako animací, se otevře tady ten dropdown a já uvidím krásně obsah svého košíku přímo z toho dropdownu. Problém byl, že ten dropdown byl jenom po najetí myši, byl jenom po kliknutí. A v prvním testování druhý největší fail bylo, že lidi nevěděli, jak se dostat do košíku. Prostě vůbec. Protože když se na tohle kliklo, kliknu tady na vybrat třeba, tam je sojka hlídačka, to taky náš výmysl, místo psa hlídacího, my jsme bonzačku, ale to se úplně neujalo. Tak, chtěl jsem ještě přidat jednu knížku, zobrazí se mi košík, kde si můžu teda jako zvednout počet těch publikací, těch kusů, ale když to přidáváte, tak se v podstatě jenom zobrazilo tady ten jakoby dropdown toho košíku a nikdo z těch testovaných nevěděl, že má kliknout tady na zobrazit košík. Čili tohle je v podstatě věc, která z toho usability aspektu ukazuje, že někdy dělat věci úplně obyčejně a blbůvzdorně je lepší, zejména tam, kde to je citlivý jako proces, než vymýšlet a samozřejmě kopírovat z fashion e-shopu, kde všechno je úplně jinak, amerických, tak v podstatě než vymýšlet jako to kolo znova, jo, objevovat Ameriku. Takže ve výsledku dochází k tomu, že vy kliknete na čudlík, sice se pořád ještě otevírá ten dropdown, ale košík je už přístupný odsuť. Takže na to kliknete a rovnou do něho vlezete. Já se ještě vrátím zpátky, než se u toho košíku zastavím. A už má vypršel čas, že? Ještě se vrátím zpátky k poslední věci. Nejhorší totiž bylo, že lidi si kupovali podle mě míň položek, protože klikli na přidat do košíku, je to rovnou vrhlo do toho košíku a oni se museli složitě vracet zpátky do toho nakupního procesu. Tak a úplně poslední věc, košík. Tady v podstatě jakoby největší zklamání, který přineslo uživatelské testování, je tady ten zelený panel napravo.
Říkal jsem si, že šířka toho webu je poměrně velká na to, abych tady ukázal 5,5 informace a že ten pravej blok využiju k tomu, že do něho vlastně sestavím přehled všeho, co ten uživatel jako nakoupil, jeho součet, plus potom dopravu, platbu a tak dál. Kliknu na pokračovat, vyberu tady Českou poštu a už se mi tady zaznamená doprava. Vyberu platbu, tady při převzetí dobírkou mám tady dopravu. A buton červený, který na mě svítí z celé stránky, squint test, kdy přivřete oko, podíváte se na to, aby bylo jasný, jestli vůbec to červené tlačítko je vidět. U mě osobně fungoval skvěle. Největší problém na celém webu je reportovaný, že lidi nevědí, jak mají pokračovat v košíku. Vůbec prostě. Ne, že vůbec, ale samozřejmě někdo nakupuje, jinak by ten e-shop už dávno neexistoval, ale z těch testovaných uživatelů, čím byl uživatel starší, tím hůř vnímal, že tady napravo je nějaký čudlík pokračovat. A ještě navíc nevěděl, co znamená pokračovat. Původně to bylo pokračovat v objednávce, pak pokračovat, pak další krok. Už jsme vyměnili na všechny varianty jako textace, která šla do toho dát. Stejně to ty lidi pořád nevědí. Oni čekají, že ten čudlík bude tady. A klikají na tohle. 95% knih skladem, což je v podstatě textová informace, která vůbec nikam nevede. Takže tohle jsou, čas vypršel, tohle jsou jako ty slabší a naopak silnější místa rozhodovacího procesu, že vždycky, když máte nějakou hypotézu, tak je potřeba si to teda ověřovat testováním co nejdřív, protože ne u každé hypotézy se ukáže, že byť je sebepromyšlenější na papíře, takže bude reálně fungovat v praxi. Tak děkuju vám za pozornost, jestli máte otázky, ptejte se, rád odpovím. To je to nejzajímavější z toho, co jsem dneska říkal, co jsem tady studoval. Dostudoval jsem estetiku a angličtinu. Řekla jste to úplně přesně, je to Kovářova kobyla. Nejsme, ale přiznám se, že nejsme jediní, ano. Samozřejmě asi někdo má víc času, vydělává hrozný peníze, takže potom si v Americe může jako sednout na ten svůj web a pořádně ho došlechtit, ale u nás to bohužel tak asi ještě není.